Takže ahojte! Dneska jsem tu s panem Joindičem. Ahoj! Čau. Dneska budeme hrát Road to Diamond 3 video 1. No tak doufáme, že na tom budeme dobře a hned se jdem pustit do hry. Že jo, pane Joindiči? Ano. To bude velká fantázie. Hej, nebudem dělat tady reakce na Clash? No to bychom mohli někdy. A on teďka dlouho Clash jakoby nebude, no. Teďka už začne. No ale ještě to bude za dlouho. Ještě jsme mohli natáčet Lego Fortnite. Co ty na to, pane Jonda? Halo? Ty péro, kdy se sválí šumky? To bychom mohli. Konečně, vole, jsem si myslel, že se jdeš pro paštiku zas. I to bych mohl. Ne, prosím, nechoď tam. A nemůžu jít pro vážečnou pomazánku? No tak to už vůbec, vole, z toho se akorát posereš. Hej, najdeme Snooty Steps, pojď. Posereš si monitor a nebudeš vidět pak rozher. Tak já bych dal 2 takový hry. Hrám teďka poprvé, takže nevím, no. Růžový baráček. Jeden tým, no 2 týmy. Počkej, A jak na sestávku. já jdu růžový baráček. Máme blue blesk. A jdu Jirko? No. Hej, já mám 3. broxnu. Počkej. Co je? Měli jsme z něčeho úko? Že? Měli jsme z něčeho úko? Neměli. Jen ta matika, ale ne, No, ale to a já jsem... nemusím nic, to říkám. A to bylo to poslední cvičení, nebo to nebo to Hele, tak to začáteční? jakoby nevím, no. Když tak to dělám ve škole. Jo. Jdu za tebou. To bude ty... Ty vole, já si to jsem nechtěl. Jo, pojď sem do toho baráku, tady je jeden sápek. Počúvaj, Ratatouille. Jde pak. A jo, ty vole. Ratatouille. 2 Ratatouille. Jsou v tomhle, jo. Počkej. Experiment. Ukousne mi prst? To mohli bychom. Tvoje, kde seš? Počkej, ten bude tady podle mě. Možná teda. Maybe you are open up. No tak je. To je pod náma ještě. Je to ještě jednou pod náma.
Jo, počkej. Počkej. Jo, tady. Počkej, tady. Jo, je tam 3. Jdeme? Já nevím, jak chceš. Tak 3, 2, 1, teď. Jsou tady nový duo, Jiřine. A jo. Jirina, Jirina. Jirina, oni budou, to nový duo bude nahoře. A šukra, ratatuj. Jo, u mě dole ještě možná. Iš, šukra, jsem u tebe. Co to je? Proč si mě dnešním vole, to je úplný slepec. Já jsem stál před ním, on se mě nechal vole. Jo, on je na schodech. Čo, já se dostal. Počkej, to dej času. Já mám makro. To bylo dává nejvíc. Počkej, on je tady další. Crack? Nok, ale mám jedno. Vidím kůžko. Dobře. Křídla. Nahoře. Jo, utíkám. Mě dám jumpscare. Jeden letí křídlama. 93. Hezky. Křídla. Ale druhej. No, někať pálí. Jirko? No. Jiren? Počkej, mě jde Šel půjšovat. taky křídlama. Jde na tebe. 60, dostal 60. Já utíkám. Co si myslí? To se nechci ti. Šel za tebou dolů jeden. A druhý křídlama. Křídle 120, co pade? Dostal do bílej. Dostal víc než pade do bílej. Dává sploše. Rychle na něj. Jeden dostal totální petardy, ale totální. Co vemu? U mě? Dobře, jeden nok. Dead. On má shieldy. Dám letky. Hej, dostal 71. Takže, ne. To je děcko, vole. Modrý nebo bílý? Dostal modrý, 71. Mě volá Ondra. Ty vole, tak ten je dobrý, no. On udělal mongrálku a triple edit.
Hej, ten je přijetej. Aha. Okay. Dobré. Je tu stratej. Já zdrhej, když máš kartu. Ničí, vole. To je serma. Hej, ratatuj. Počúvaj, ratatuj. Letí. Banán! To dám na rychlo. Dobré, butuje. To je Jo, nechám. féro. Ser na to zdrhej. Máme kilos, takže je dobrý. Reboot asi... tady. A nebo tady. A nebo tady. Počkej, tohle je první hra, ne? Z tohohle videa. Tak to nevím. To taky ne. To bude první určitě. Vím, ne? A je, no, tak bude s tebou nesral. Bude se tu nebal. No nebal, to je imovitní. Asi ready. Počkej, jedem. Ještě se mi... 2%? Kolik jsi dostal? 2% do plusu, tak já dostanu jeden, no. Já to nevidím. To se zabavilo. OK. Můžeš dát ready? Up? Jo, můžu. Nice. Co děláte, ty pluš? Já jsem asi hraju třeba rankery. Duo, ale fily. Aha. Třeba ty může být z Česka a ten Boris může být třeba ze Francie. Aha. Vím, ne, nejsem hloupej. Halo, kde nás to čo jde? Hej, zase by volal Ondra. Hej, jakoby... Vole, chci asi se mnou na hřiště, já možná půjdu. Což po nemoci musíš chodit na tréninky hlavně. Ne, ale tak víš, třeba jenom na procházku, víš. Já si sranduju na procházku. To jich přece neudělal, ne? Co si myslíš?
Už tam jdem teda. Jo. My tak dokončíme tohle videjko, já to zvednu a když tak natočíme další, já nebo půjdu na procházku, jo? A nebo že bychom třeba v pondělí natočili třeba 7 videí. Buď stream nebo 7 videí, co ty na to? Jako jo. No to tam světlo. Notý. A jestli to notý. Čím to je, chápeš na začátek hry? Ale to bude, že ten začátek je dobrý. Který jsme zabili. U mě Ratatuj. Běží. Říkal, zmizel Ratatuj. Ratatuj, pojď. Pojď Ke mně Ratatuj. Ke mně Help Ratatuj. me, Ratatuj. Pušnem ho. ho. Ratatuj. Bo máš špatný loot, si myslím. Mě Ratatuj. Co tebe Ratatuj? Má jak rád. Krev, dostal to. Další. Doražil jsem. Jdi pryč, jdi na druhou. Tak. Banán. Jaha. Ty tady mesky. Jak otevře, tak úplně už vaříme, jo? Hej, tak já si jako zatím taky bedky, veď. Počkej. On možná dává ze zdola. Jo. Tak. Dostal, dobrý. Nice. Si dám banana. Nechci si mi dávat to moc můžeme. Jde 5. A jsem ven. Hej, tam nešlo stavět, ty vole. Je na hovno, neponěde dorazit. Nebrzdě, mrdaný vole. Sorry, jsem nechtěl říct. Ne, to je kempidlo. To je kempidlo. Hej, dáme někdy kapy, teďka budou někdy možná kapy. Ale stejně až od 7. Tak ty bychom dali třeba od 7 do 8. Mohli bychom, no. To by musel být full kempidlo. Aha. Ber kartu a zase zdrhedě. Viděl jsi ho, jak tam proběhl? Ne. Dobré. Uj. Mamanka. On střiká. Či, zastav. To je rumel. Dej mu. Ty vole. Ty si teplomil. To jsi to netrefil. On tam úplně stojí a pikaxuje. Dej mu, dělej. On je laglej, za tím stromem, on je laglej. On je úplně laglej. Jak jsem zkusila ten sniper, on je laglej. Takže pro tohle video už to bylo všechno. A tak, zatím čus. Ale to píše. Rozrušce ne, vole. Čau. Čus.